Zdravím, moje jméno je nějaký Martin a vítejte u mé nové série z hry Warcraft 3 Reign of Chaos. A můžeme se na to rovnou vrhnout. Ale ještě než to začne, tak vám řeknu, že oba tady cinematiky vám pustím v postprodukci, jelikož když je pustím, tak je nevidíte jak vy, tak ani já. Takže tady je máte. Dali pozornost starodávným proroctvím. A jako blázni jsme lpěli na dávné zášti a zlobě. Celé generace jsme bez přestání bojovali. Začal padat oheň a mezi námi se objevil nový nepřítel. Stojíme na pokraji zkázy, neboť nastal čas vlády chaosu. Čas se nachýlil, syne Durotanův. Výkřiky války je slyšet ve větru. Jizvy minulosti jizdí zemi. Která je znovu sužována vojenským střetem. Povstávají hrdinové, aby vyzvali osud a vedli své bratry do bitvy. Zatímco se armády smrtelníků vrhají slepě do záhuby, hořící stín se chystá pohltit nás všech. Musíš shromáždit hordu a vést svůj lid vstříc osudu. Vyhledej mne.
Tak a tady, když jste zkoukli, tak se můžeme vrhnout na první kapitolu. Kapitola první. Vize. Kdesi v Atharické vrchovině se trál mladý velitel orské hordy probouzí ze svého hrozivého snu. Co to bylo za strašný sen? To nebyl žádný zlý sen, mladý veliteli. To byla předtucha. Následuj mě a já ti odhalím, co skrývá budoucnost. Nechápu, co to všechno mělo znamenat, ale podřídím se. Tak, a tady to všechno, začíná. Lokregar Nokal! Hlavní úkol, najít proroka, jasně. Takže, výborně. Jo. Určitě se už nemůžete dočkat, až se dostanete dál. Jenže nejprve se musíte naučit, jak od vás troll bude dostávat... Skvěle provedeno. Ovšem tábor orků je ještě hodně daleko. Abyste se dostal k dalšímu praporku, posuňte obrazovku na sever tak, že myš přemístíte k hornímu okraji obrazovky. Ano, takže v tady první a druhé misi vám tady bude pořád kecat vypravěč. Budu vám říkat nějaké rady a tak. Výborně. Cesta k dalšímu praporku vede... Všimněte si, jak se černá oblast zmenšuje, když jí troll prochází. Tak se odkrývají dosud neprozkoumaná území. Vyberte trolla a přikažte mu dojít k praporku uprostřed tábora. Loktar, válečníci! K vašim službám, veliteli. Jo, takže tady mám svou armádu malou. Nyní, když máte vybrané všechny vojáky, přikažte jim přemístit se k následujícímu praporku. Připravte se! Cítím před námi gnoly! Chcete-li přikázat trollovu vojsku, aby porazilo tu mrzkou bytost? Vyberte všechny své vojáky. Byl pouhý průzkumník. Ale kousek dále leží celý tábor gnolů. Dejte vojákům pokyn, aby provedli přesun s útokem na nepřátelský tábor. Provedete to tak, že vyberete všechny vojáky, klepnete na tlačítko útok a pak klepnete levým tlačítkem na zemi uprostřed tábora gnolů. Tak dostali jsme level up, takže si tady dáme řetězový blesk. Ano. Je to velmi dobrý spell. Za čest a slávu! Tak a ještě než budeme pokračovat, tak vám tady ukážu takovej easter egg. Teď si nejsem jistý, kde přesně, ale řekl bych, že tady někde. Dabu! A... A tady? Ano, tady je. No, tak nemám manu na spely, ale nevadí. Tady máte menší easter egg. Tady je kurděj mi posvíčený pirát a tam byl snad dotek moci nebo něco takového, taky item. Ale sem se jinak nemůžete dostat, tohle je jenom easter egg. Tak. Tak vyzničíme tady ty chadrče, jestli tam nenachází nějaký item. Nic tam nebylo, tak ten byl poslední. Za čest a slávu! Tak pokračujeme. Dabu. Za čest a slávu! Veliteli, objevili jsme u nedaleké řeky skupinu murloků. Murlokové by mohli být výbornými cíly pro nově získané kouzlo řetězový blesk. Jo. Chcete-li nechat trola využít jeho novou schopnost? Některé nestvůry po sobě zanechají pokladnic. Tato konkrétní truhlice obsahuje užitečný lektvar many. Všimněte si, že lektvar není pozitiv. Přikažte trolovu vojsku prozkoumat oblast podél řeky po praporcích. Za čest! Takže dostali jsme item a já jsem si obnovil manu a teď a díky tomu si můžu používat dál spely. Ano. Za čest! Tak zabijeme tady ty dva murloky a budeme pokračovat. Ano. Dabu. Tak. Vítí vlků oznamuje přicházející noc. Buďte na pozoru, válečníci. Nedopustíte, aby noc ošálila vaše smysly. Za čest!
a slávu. A tady, přesně tady je skovnej ten léčivý liktvar. Vyřídíme to. Takže potion. Za čest a slávu. Já mám pocit, že tadyhle týmy si ho ani nebudu potřebovat, takže si ho budu šetřit na tu další. Ano. Ogr. A ogr. Čeká nás lítý boj, jestli ta příšera nebude spát. Zaklativost houby. No, tady Trál to trochu prožívá, protože, jak vidíte, úplně slabý. 13, 14 damage, to vám ano. Nic neudělá prostě. Dabu, za čest a slávu. Ano, Dabu. Za čest a slávu. Golem, buďte opatrní, bratři. Tyhle bytosti v noci neusínají. Přesně tak. Dabu. Nic z něj nepadlo. Tohle nikdo nepřežije. Tady taky nic. Ano. A tady je poslední. Dabu. A jak vidíte, tak je imunní vůči magii. Takže na ní nemůžete nic používat. Tak, padnou mi prsten ochrany. Výborně. Troll našel kouzelný prsten. Chcete-li zjistit, jak funguje, vyberte trola a ukažte myší na ikonu prstenu v jeho inventáři. No, jak slyšíte, tak vypravěč vám to všechno vysvětlí. A slávu! A předávám je k plus jedna k obraně. A slávu! Takže mám 5. Lesní trolové. Stále se mi nechce věřit tomu, že kdysi bývali součástí hordy. Tak, použiju zetisový blesk. Za čest a slávu! Vyřídíme to. Tak. Velitel jsem tady já. Tady mi padla příručka zdraví, která mi přidá natrvalo plus 50 životů. Dabu. Velmi dobře. Tato truhlice obsahovala kouzelnou knihu, kterou může troll použít a získat z ní trvalý prospěch. Chcete-li zjistit, jak funguje, vyberte trola a ukažte myší na knihu v jeho inventáři. Tak. Za čest a slávu! Ano. A tady naše první mise končí. Za čest a slávu! Buď vítán, synu Durotanův. Věděl jsem, že si ke mně najdeš cestu. To jsi byl ty, koho jsem viděl ve snu. Kdo jsi? A odkud mě znáš? O tobě a tvém lidu, toho vím mnohé, mladý veliteli. Kdo však jsem, to je nyní nepodstatné. Důležité ale je, že musíš shromáždit svůj lid a okamžitě opustit toto pobřeží. Opustit? Co to má všechno znamenat, člověče? Člověče? Své člověčenství jsem opustil už před dávnými věky. Nyní jsem trochu jiný. Měl bys vědět, že jsem uzřel budoucnost a v ní jsem zahlédl obrovský hořící stín, který se chystá pohltit tento svět. Ty jej ale cítíš také, že? Démoni se vracejí. Ano. A proti nim budete mít šanci jedině, pokud zavedeš svůj lid za moře. Do vzdálené země Kalimdor. Ale jak můžeme my... Na všechny tvé otázky odpovím časem, mladý veliteli. Teď ale shromáždi své bojovníky a připrav se opustit tuto zemi. Brzy mě opět uslyšíš. Nic z toho mi nedává smysl. Ale duchové mi vyjevili, že bych mu měl věřit.
Tak a to je vše pro první misi. Ale my se rovnou vrhneme na druhou. Kapitola druhá, odjezd. O 3 dny později, nedaleko Lordaeronského pobřeží. Už to jsou 3 dny a ten prorok se ani neukázal. Doufám, že jsem neudělal nějakou velkou chybu, když jsem uvěřil. Veliteli rody se shromažďují, jak jste přikázal, ale chvíli jim potrvá, než se k nám dostanou. Pak tedy musíme vybudovat tábor. I hned. Chci, aby mý bojovníci hned, jak dorazí, měli jídlo a náležité ubytování. Ano, veliteli. Bojovníku, jsou nějaké nové zprávy o Gromu Helskýmovi? Se svým rodem Varsong by tu už měl být. Ne, veliteli. Nějakou dobu jsme už o Helskýmovi neslyšeli. Zatraceně, Gromé. Kde k čertu vězíš? Ano. Tak, rovnou ho dám. Aby mi těžil zlato. Klikající tlačítko nahoře na obrazovce oznamuje, že se ve vašem deníku úkolů objevil nový záznam. Chcete-li se dozvědět bližší podrobnosti, klepněte na tlačítko úkoly. A slávu! Tak s trolem to tady prohledám. Jakmile peon dostane rozkaz těžit zlato, automaticky začne putovat sem a tam mezi Zlatým dolem a nejbližším velkým sálem. Tady je několik dalších peonů. Zvyšte rychlost těžby zlata a přikažte jim použít stejný. Množství zlata, kterým v současnosti disponujete, se zobrazuje v pravé horní části obrazovky. Když se peoni vrátí do velkého sálu s nákladem zlata, jeho zásoba vzroste. Ano, takže jste vytvořen další peonem. Výcvik jednotky chvíli trvá. Když máte vybraný velký sál, můžete jeho postup sledovat na ukazateli uprostřed spodní části obrazovky. Ukazatel zachycuje dobu, jaká zbývá do okamžiku, než se jednotka objeví. Na tamte zautočím, až se udělám nějaký vojáky. Jenže aby bylo možné udržet větší počet obyvatel, musíte postavit další doupata orků. Doupata poskytují potraviny, které potřebujeme. Právě jste nastavil schromaždiště budovy. Jakmile jednotka dokončí v této budově svůj výcvik, automaticky se přesune na místo schromaždiště. Chcete-li umístit schromaždiště, vyberte některou ze staveb, která slouží k výcviku jednotek, a klepněte pravým tlačítkem na zemi, kde chcete, aby se schromaždiště nacházelo. Jasně. Potřebujeme víc zlata. Jak jsem říkal. Dobře umístěné válečné mlýny mohou zvýšit účinnost, s jakou se těží dřevo. Zkuste přikázat peónovi postavit válečný mlýn nedaleko od místa, kde vaši peóni právě kácejí stromy. Jak jsem říkal, tak tam tady vypravit ještě bude kecat tady ve druhé misi. Ale potom už tady nebudete mít vypraviče a budete mít jenom prostě úkoly a informace, co máte dělat. Tak hlavní úkol by byl na ní základy. Postavit válečný mlýn, kasárnu a 5 džumpů. Máme zatím jenom Noru postavenou. Ano. Tak si tady postavíme kasárnu. Potřebujeme víc zlata. Jo, když teď byla stavba doupěte dokončena, může peón, který je stavěl, dostat další úkol. Až teď můžu. No, ještě nemám dřevo. Sakra. Tak postavíme další peony zatím. Potřebujeme víc zlata. Mám něco udělat? Vyřídíme to. Můžu se do toho pustit. To zvládnu. Mám to hotové. Potřebujeme víc zlata. Tak postavíme to kasárnu. Můžu se do toho pustit. Tohle toho pošleme na dřevo. Do práce. A tohle taky pošleme na dřevo. A tady toho posledního pošleme potom na... Ještě na zlato. Můžu se do toho pustit. Takže tady tožím jednoho. A s tím potom vytvořím válečný mlýn. Tak. Lokregar Nogal! Tady se vezmu trola a půjdu se... Můžu se do toho pustit. Ano. Půjdu se tady ještě prozlínout. Za čest a slávu. Tady se rovnou dám. Dabu. Vrátím se tady do základu. Mám něco udělat?
Stane tady vážným. Jaké štěstí. Tak. Mám to hotové. Tak mám. A vytvořím si 5 jumpů. Mám něco udělat? Výborně. Když kasárna stojí, můžete zahájit výcvik jumpů a posílit svoji armádu. Potřebujeme víc zlata. Pokračujte ve výcviku jumpů, dokud nedostanete nabídku úkolu. To je otravné to čekání. Duchové jsou neklidní. Za hordu život položím. Tady prvního žumpa, tak ho pošlu k trálovi. Mám to hotové. Válečné mlýny, kromě toho, že jsou užitečné pro těžbu dřeva, obsahují také různá zdokonalení, která lze využít k posílení jednotek. Všechna dostupná zdokonalení se objevují na kartě rozkazů válečného mlýnu jako tlačítka. Chcete-li se dozvědět, čím by pro vás to, které zdokonalení bylo prospěšné, ukažte na něj myší. Výzkum zdokonalení zahájíte levým klepnutím na příslušném tlačítku. Jasně, tady máme zdokonalení damage pro mílíčka. A pro mílíčka tady ještě máme zbroj. No, vlastně. Za hordu život. Brain of Chaos, to je ještě všechno, to je jedno stejný, se koukám na to asi. Ano. Vyřídíme to. Na hordu život položím. Tak už tady, máme 4. Duchové jsou neklidní. Ještě poslední pátý, a ještě si jdem nějaký. Potřebujeme víc zla, hordu život položit. Tak hlavní úkol mám hotový. Pane? Vaši orkové porušují spojenecký výnos o internaci. Držíme v zajetí jednoho z vašich velitelů. Když se bez prodlení vzdáte, ušetříme vaše životy. Veliteli! Oni tvrdí, že zajali jednoho z našich vůdců. Možná by to mohl být Grom. Doufám, že ne. Ale jestli zajali Hellscreama, budou toho hořce litovat. Loktar Ogar, do boje válečníci! Musíme lidi odrazit! Ale já už tady jsem připravený. Vyřídíme to. Tak, byli jsme. Opadení lidé byli zničeni. Přesuňte trola a zbytek vojáků přes most a najděte Groma. Lochtar. Jasně. Přejete si? Velitel jsem tady já. Tady si jedem na jedničku. Tak. Dabu. Tak, můžeme pokračovat. Jsem už žumpa. Pane? Tak, jsem musel na jedničku taky. Normálně. A budeme se tady porovat s gnolama. Za čest a slávu. Ano. Za čest a slávu. Dabu.
čest a slávu. Velitel jsem tady já. Mám nečestný, takže si můžu... Vyřídíme to. Tyhle. Takže si můžu vyhýlovat armádu. Tak. Tohle jsou neklíčky. Vyčme jim tady chatrčem. A uvidíme, jestli se tam něco bude nacházet. Lok na rož. Ano. Nic tam nebylo. A slávu. Nevadí. A jdeme zachránit Hells. Jdeme zachránit Hells Screama. Vyřídíme to. Ano. Tak zničíme tady ty. Běžem. Tak, ještě do druhou. Za čest a slávu. Ano. Dabu. Ano. Výzkum byl dokončen. Za čest a slávu. Ano. Tak. Za čest a slávu. Tady nám ať to rozbije, já si tady budu vzít, já se tady budu rozbít nějaký ty. Ano. Paráda. Dabu. Ano. Tohle nikdo nepřekvěl. Tak. Za čest. Já jdu poslední, tam se dobrá. A nic to nebylo. Lok regar nokal. Dabu. Tak. Za čest a slávu. Dabu. Tak tady zabijeme. Dabu. Za kladivo z houby. Byl dokončen na hordu život. Máme teď zašel do armády. Velitel jsem tady já. Ano. Dabu. Ano. Za čest tady nic a není. Slávu. Dabu. Ano. Váš čas se nachýlil. Za čest a slávu. Tady máme šamana. Lok regar nogal. Ano. Tady vidíte, co umí. Když ovládáte současně několik kouzelníků, je často potřeba mezi nimi přepínat a sesívat jejich kouzla. Pomocí rozhraní podskupiny to můžete provést, aniž byste je musel vybírat jednoho po druhé. Všimněte si, že právě vybrané jednotky jsou zachyceny malými portréty dole uprostřed obrazovky. Jeden z těchto portrétů je zvýrazněn žlutě. To znamená, že toto je právě aktivní podskupina. Mezi podskupinami můžete přepínat stiskem klávesy TAP nebo levým klepnutím na některém z nezvýrazněných portrétů. Tak aktivujete novou podskupinu, jejíž kouzla se objeví na každý rozkazů. Vaše armáda narostla do takových rozměrů, že nyní bude potřeba část příjmů věnovat na její udržování. Tomuto odvodu se říká údržba. Lok regar nogal. Jasně. Za čest. Veliteli, zjistili jsme, kde drží Groma, ale oblast mají chráněnou opevněnými strážními věžemi. Pak je potřeba je zničit. Hells Screama musíme osvobodit. S tím asi bez problémů poradím. Dabu. Tak jdeme na ně. Tím já si budu útočit po těch šamanech. Ne, ne, nebude dobře. Tak, na další jdeme. No, jeden nám umře, ale to nevadí. Hm.
další, ale to taky nevadí. Jasný, už mi tam chtěl jít po něm. Ano. Vyřídíme to. Tak, a první misi, teda, a druhou misi máme hotovou. Za čest a slávu! Gromy, jsi v pořádku? Je mi fajn, bratříčku. Naštěstí zranili jen moji pýchu. To je dobře, protože právě jsme na odchodu. Navždy opouštíme zemi lidí. Konečně, pojďte za mnou. Mám nápad. Mohli bychom vyplout v lidských lodích. Výborně. Musíme jen počkat na zbytek. Celá horda je pohromadě, veliteli. Čekáme na váš rozkaz. Neotálej tedy, trole. Pluj na západ k zemi Kalimdor. Tam najdeš svůj osud. Tam tvůj lid čeká spása. Tak, a to jsme měli za první misi za orky. Tak, a teď už tady máme za lidi, kampaň za lidi. Samozřejmě to všechno hrajeme na těžkou, zapomněl jsem to říct. Dostali jsme zprávy, že orkové znovu nabírají na síle. Nedávné útoky na internační tábory jsou toho dostatečným důkazem. Souhlasím, horda skutečně je v pohybu. To je směšné. Můj národ nebude jen tak stát a dívat se, až se nám horda objeví přímo před naším prahem. Orkové nejsou tím, na co bychom se tu měli soustředit. Kolikrát se ještě budu muset opakovat? Králi Terenasi, musíte uposlechnout mé varování. Ta nákaza, která postihla severní teritoria, může mít nedozírné následky. Nákaza? Vy kouzelníci už snad přicházíte úplně o rozum. Podívejme se na to z nadhledu. I kdyby ta nákaza pro nás znamenala nějakou hrozbu, co navrhujete, abychom s ní provedli? To je prosté. Jak jsem již řekl, v Kirin Tor jsou připraveni dát vesnice do přísné karantény. Karanténu nezavedu bez toho, aniž bych měl hmatatelný důkaz vašich tvrzení, velvyslanče. Lidlor Geronu již vytrpěl dost, než aby se stal vězněm ve své vlastní zemi. Přesto už vězněm je dobrotivý králi. Co to má znamenat? Kdo vlastně jste? Lidstvo je ve smrtelném nebezpečí. Znovu se blíží záplava temnoty a celý svět stojí na prahu války. To už stačilo. Stráže, odveďte toho šílence. Vyslechněte mě. Jedinou šancí pro váš lid je cesta na západ. Do zapomenuté země Kalimdor. Jste vážně šílený. Velvyslanče! Já sice nevím, kdo jste, nebo v co věříte, ale teď není nejvhodnější doba na nějaká proroctví. Naše země skutečně trápí válka, ale měli bychom to být my, kdo rozhodne, jak nejlépe chránit náš lid, ne ty. Teď mluv! Už jednou jsem se v lidech zklamal a nehodlám to udělat znovu. Jestliže ty moji pomoc nepřijmeš, pak budu muset vyhledat někoho jiného, kdo ano.
varováni byli. Osud mají nyní ve svých rukou. Tak, už jste to viděli a tady máte kapitolu první. Obrana Strand. Obrana Stormbreadu. Nedávné útoky orků v jižním Lordaeronu donutili Alianci k ráznému zásahu. Král Terenas ve snaze potlačit orkskou hrozbu vyslal dva největší paladiny celé říše, svého syna Arthase a legendárního Atera Lightbringera, aby se s orky definitivně vypořádali. Tak, ale tohle to si necháme pro další díl kampaň za lidi. Takže já se s vámi zatím loučím a prosím se s vámi loučím. Ahoj.